Vítám z tohoto prvního videa na kanále Asistixtovča a dneska si tady budeme uklízet skřínku. A prostě si dneska budeme uklízet tady skřínku. Jak tam mám ty fotky. No, tak jdeme na to. Dá takhle, jo. Takže tady mám fotky. Nemusíme řešit. A vy to nevidíte. Toto. Když si to ale vidíte, jak to tam je, že jo. Tady je skřínka. Tady mám, když to je voněvku prostě. Tam mám. Takhle. A to se všechno musíme vyndat ven. Takže takhle. Tady vyndala ještě tady tohle. To je voněvka z dětství a to je furt mám. Nevím proč. Proč jsem jí to celou využila. Nebo ne. Asi vůbec nepoužívala. No a tady takhle mám prázdnou poličku. Tak. Ty věci vyndáme. Tam tohle krabičku. Musíme to naformovat. OK. Já nevím, tady vám budu si rovnou věci, takže prosím neřešte. Tak tady tohle. To je hezký. Něco hezkýho. To je tam méně. Vlastně uvidíte, co tady mám, protože to je vlastně takový rumtu. Trošku tady kečup. Tady má takhle Coca-Cola. Že jo, když mají táta prce z Coca-Cola, tak musím mít všechno Coca-Cola. Kupujte Coca-Colu. Pak mám tady, já chvíli mám toho takovýho zajíčka. A tady je zrcadlo. Tady vidět. Tak. Tady mám takovou jablňovku. Mě máma dala ze svých. Je úplně jako nová. Jo, tady máš zmrzenou, kterou bych taky to mohla dát. Tak, pak mám jako tady oblek na můj starý telefon. To si udělala s kamarádkou. No a teď musíme tady rozstřídit ty náramky, protože... Nevím. Tady mám sadisí. To je jakože hlavní náramek prostě. To je takovýhle. Tady. To je prostě budou ty nejhezčí, co jako budu nosit. To se musím to ani nevím, že mám. Jako to je docela hezký. Takže jsou takový ty hezký, to nejhezký, sorry. No a tady ještě já video, jak z toho vyndávám, ale prostě takhle. Takže tady máme takhle náramky. Tady budu jako to takhle nepoužívám vůbec. Je prstínek. Tady budu co náušnice. Tady nemůžu používat ani, takže to bude k ničemu. Tady má se vyrobený náramky. A to nejsou tuty, ale tuty s těma gumičkama, znáte to? To je spíš náhradání, takže to bych se mohla dát takhle sám. To je taky náhradání, nevím, jsem to mohla. A tady sedíčko, který se mi ulomilo, takže to můžeme dát tomu. Jo, můj náramek. Má se to vždycky takhle stočí, když takhle máte ty gumičky. To je toto. To dáme k tomu. To je to. Mně se to příliš prostě nelíbilo. To není náramek, mi dá Tuska. Ale to není náramek, to je taková, ne, blbost, nechci urazit Tusku, když jen nechci zdroje, aspoň, že tak. Co ne, to je fajn. Tak tedy mám vanilu, můj druhý. Tady budou mít takovýhle ty věci. No, tak. Takhle a teď to tam všechno musíme dát. Ani napadlo, že jsem se od nějaký dost. Tady mám náhrada. Mega hezký. Skvělý.
od jedničky. Se k narozením. A to jsem hledat sám. Takhle. A ty voně, já jsem si dávala, no právě, no se to tam nevidět, protože jsem tam asi logicky nedala. Já mám teda ještě takovouhle. Tady, jo. To je jako jahodová. Krása. Krása. Takže mám takového. Pak mám tuhle dětskou, tu nepoužívám vůbec, to už je hodně stará, to je vidět. Mám tu, no. A já je dám právě sem. Ale já prostě tuhle nechci. Nevím, kam ji mám dát. Ale si vím, že si to... Tak bude tady. Čau. Takže... Tak to už je hotový. Ježiš, tuto. Já jsem. Takže uklizená skřínka a to je pro naše všechno. Tak čauky.